Příměstské tábory v obcích Jižní Moravy jsou v plném proudu. Nejinak je tomu i v Dolních Dunajovicích. Měli jsme možnost navštívit hned dva příměstské tábory sportovně zaměřené, a to na tenis a fotbal. Ačkoliv oba příměstské tábory jsou vedeny odděleně, oba spojuje stejný cíl, a to aby děti přes prázdniny nezlenivěly a prázdninový čas strávili aktivním sportem. Na průběh obou táborů jsme se zeptali hlavních trenérů a organizátorů. Kolikátý rok příměstský tábor pořádáte? No, já jsem tady v klubu asi 6. a 7. rok, takže hnedka druhý rok po zahájení mé činnosti v tomto klubu, tak už jsme udělali první tenisový kemp. No a v současnosti máme vždycky v červenci jeden, v srpnu druhý a jeden jezdíme pod stany s dětskama. Jaké aktivity mohou během dne děti zažít? No, tak není to jenom o tenise, ale vždycky, když ta jedna skupinka je na kurtech, tak ta druhá má, dá se říct, volno, ale tam se už o ně postará zase další člen našeho týmu. Odkud se vám děti hlásí a v jaké věkové kategorii? No, tak třeba letos máme většinou děti přímo z Dolních Dunajovic, ale máme třeba členy tady z Brodu, z Drnholce a samozřejmě s trenérem třeba 2-3 děti většinou bývají i z Mikulova. Jaké soutěže tenisový klub v Dolních Dunajovicích hraje a jaký je váš největší úspěch? No, tak letos jsme obsadili vlastně z pěti věkových kategorií, což je mini tenis, baby tenis, mladší žáci, starší žáci a dorost. Takže vlastně jsme akorát nehráli dorost, takže vlastně čtyři družstva na tak malý klub jako perfektní věc. A letos se nám podařilo s těma nejmenšíma, s mini tenisem, postoupit na krajský finále, kde hraje vlastně 12 nejlepších týmů v kraji. Takže to si já jako trenér jako cením. Jaké mimo tréninkové aktivity máte pro děti připraveny? Takže děti ve volném čase především kreslí, to je baví nejvíc, vybarvují omalovánky, hlavně děvčata. A snažíme se rozvíjet motoriku dětí tvořením z různých materiálů. Přestože tenis je sport více individuální, právě při těchto aktivitách a ve společně stráveném čase děti utužují kolektiv. Jaký je program fotbalového příměstského tábora v Dolních Dunajovicích? Tak program je co nejvíc s dětma si hrát, a to formou malých her, kdy se učíme házet, máme tam nějakou koordinaci, samozřejmě fotbal a vše spojené tady s tímhle. Vy máte každý den na něco zaměřené, tak co je pro ty děti asi tak nejzajímavější? Tak nejzajímavější je samozřejmě fotbal, to máme dneska, je to den fotbalu, v pondělí jsme měli den házení, v úterý den techniky a včera jsme si vyšli na divčí hrad. Kolik turnusů máte? Máme dva turnusy, první turnus jsou děti od 4 do 7 let, je to týden, a druhý turnus máme taky týden a jsou to děti od 8 do 10 let. Jak máte vyřešené stravování? Na obědy chodíme do restaurace Praha. Všimla jsem si, že máte takovou perfektní vychytávku, jak udržet děti všechny pohromadě. Ano, máme natažený lano, kdy děti si stoupnou za sebe, každý z jedné strany, a tím pádem se děti vlastně hlídají sami. A jak tábory vnímají ti, pro které jsou určeny? Co se tady nového naučil? Přehrávky a výběr místa. Naučili jsme se tady výběr místa, přihrávky, zpracování míče a vedení míče. A co třeba týmová spolupráce, naučili jste se to tady? Ano, taky. Jak se pracuje v týmu ve fotbale? Musíme si pomáhat. Nejvíce mi líbil výlet na Pálavu. Mají hrozně dobré obědy. Mně se tady nejvíc líbil výšlap na Pálavu. Líbilo se mi hodně, šli jsme na divčí hrádek, pak jsme šli do Věstonic, Sklenice až do Věstonic. Tam jsme šli na zastávku na autobus a nejvíce mi tady líbil fotbal. Získal jsem tady hodně nových kamarádů. A to je to hlavní, co našim dětem příměstské tábory přináší. Hodzor! Utíkám.